Zdraví vás Mulder u pokračování Let's Play na hru Assassin's Creed Brotherhood. V předešlém díle jsme konečně dokončili obnovené vzpomínky, které se týkaly našeho přítele Leonarda da Vinciho. A nyní se posouváme opět dále v hlavním příběhu. Ukážu na mapě, kde se zhruba nachází ta vzpomínka v této části. A máme vstoupit tady do domu. Machiavelli, we must talk. Yes, I secured something of great worth from one of my contacts. We now have the names of several Templar agents Cesare has recruited to terrorize Roma. How do I find them? I can give you a general location. I suggest looking for signs of distress nearby. Perhaps you will uncover citizens who can point you in the right direction. My contact will continue searching for more names. This information came from a city guard. Yes. How did you know? Lucky guess. Grazie. Claudia, Bartolomeo and La Volpe are waiting for you inside. I can't imagine how you did it. Virtù, Machiavelli. What have you discovered? That bastardo Cesare is in the Castel Sant'Angelo with the Pope. My spies tell me that the apple has been secreted to someone for a study. I am working on determining his identity. Caterina will be moved to the prison within the Castello next week. Bene. So the Castello it is. Roma will heal quickly with Cesare and Rodrigo gone. Only if the opportunity to assassinate them arises will I take it. Do not repeat your mistake in the vault. You must kill them now. I'm with Machiavelli, Ezio. We should not wait. Bartolomeo is right. They must pay for Mario's death. Do not worry. They will die. You have my word. No, tak doufám, že to tentokrát Ezio dotáhne do konce. Kdyby tam nebyla cutscéna, byla by moje volba. Už by bylo dávno po něm, ale bohužel, skripty jsou skripty. Aby bylo nějaké to šťavnaté pokračování, tak prostě Rodrigo Borgia musel žít. Sir Ezio, I represent the combined resources of Bartolomeo del Viano, Claudio Auditore and La Volpe. Through my associates spread across the city, you can channel your Florins to any part of the underground you desire. You may have seen notices posted around Roma which allow you to purchase buildings. Income from your new tenants will be deposited with bookkeepers, as well as additional profit from renovations. Bookkeepers can be found throughout the city. Molto bene. To už všechno víme. To jsi nám neřekl nic nového. Tak, dokonalá vzpomínka, další achievement. Super. Že by nám končil part. Nebo spíš sekvence. Zdá se, že ano. Dobře, takže máme dokončenou třetí vzpomínku. Další achievement, barák. A začíná nám čtvrtá sekvence, nebo třetí sekvence a začíná čtvrtá, říkám vzpomínku. No, on je to celkem šumák. Why not stop and see what I have here, Amici? Who knows? I may have exactly what you... Takže byly nám odemčeny nové kontrakty, v kovárnách byly odemčené nové předměty, no tak to mi říkáš teda jako docela brzo. Já jsem si nakoupil meč za tyho 20 tisíc a teď mi řekni, že tam bude lepší a mě normálně omeje. No dobře, opravíme všecko. Opravy tentokrát nejsou tak drastické. Chtělo by to zbroj, ano, ano. Římské lokty. Je vyžadována dvojitá skrytá čepel od Leonarda. Aha. Takže ještě musíme za naším Leonardem da Vincim zajít, aby nám zpřístupnil ty dýky. Koukám, tady nám chybí už jenom terakotový hrnec třetí a budeme si moct odemčít tento krásný meč, který se nazývá Víra. Dobře, dobře, dobře. Malé zbraně mě tak jako moc nevzrušujou, a i když
Kostěná dýka, k čemu vůbec jsou dýky jako takový? To je prostě k ničemu. No, řeznický nůž, tyjo. Budu sekávat prsty, ne? Ach jo, ach jo, ach jo, no, zbroj teda nemůžem, dobře, dobře. Vlastníme, vlastníme. Opravenou už máme, nechápu, proč tam teda svítí výkřičník. A já chtěl ty zbraně se podívat, že? A zabrousil jsem do zbrojí. Jo. Minus 4, tak to nic. Minus 3, minus 4, palcat kavalíru, běžný meč. Jo, takže v pohodě, v pohodě. Je to dobrý. Stále ten spadone. Nejlepší kousek. Z mečů, které právě můžeme vlastnit. Aby jsme to nějak nezdržovali, hnedka teda vlítneme na to. Podíváme se, kde máme další vzpomínku nebo její začátek. Ale... ještě se rozhlídnu malinko po mapě, protože to tam psalo, že nám to odemčilo nějaké další... Otázka je, jestli teda budeme muset vždycky zajít do toho cechu. Jo, zajdeme třeba k zlodějům, oni nám dají zase nějaký úkoly, nevím, hele, nevím, nevím, nejsou si úplně jistý. Nicméně nic nevidím. Jedně nějaký poklady a furt to samé. Dobrá, dobrá, takže... musíme najít nějaký bod rychlého cestování, který by měl být co nejblíž tomuhle bodu, kde jsme my. Jo, tady je vyloženě náš úkryt, ne? A u našeho úkrytu by se měl nacházet bod rychlého cestování. Nepletuli se. Nevím, jestli jsou slepej, nebo kde ta část vůbec je a není. Koukám, tady máme holubník, který samozřejmě slouží k tomu, aby asasíni dostávali kontrakty. Tím se ale jenom dostaneme dovnitř. To nic nevyřeší. Jo, aha, on je vyloženě tady. Tak fajn, tím lépe. Takže růže v rozkvětu, to je nejblíže naší vzpomínce, ke které se musíme vydat. Římské globální investice. Jasný, o tom už víme. Samozřejmě rizika též známe. Známost je celkem v pohodě, i když nějaký plakát bychom strhnout mohli, když tady jen tak náhodou zabrousíme kolem nějakého, jako třeba tamhle nahoře. Tak, hop, a strhávej. Tak, a jsme opět krásně neznámí. Což nám maximálně vyhovuje. Na obloze už nám hezky svítí měsíček, který valí docela hodně rychle. A tak, jasně, že tady nemůže být real time, aby se to trochu prostřídalo. Ten den a ta noc. A hele, mese, byla uložena tržba, což je fajn, protože zrovna tamhle vidím jednu z bank, kterou už vlastníme. A získali jsme 1095 florinů z investice předešlé. Což je fajn, protože jsem investoval nějakých 800 něco, nevím, hele. Vyberem prašule. No a vidíte, už máme zase 45 000. Faktor rizika velmi nízký. Ó, cože, investice 1760 a dostaneme takhle málo. To si děláte srandu, ne? Ale zase se nám odemče achievement, alespoň jeden mince s ledem napichovačem, nebo achievement získáme. Získáme předmět. Mhm. Dobře. Třeba se nám to sníží? Asi ne, hele. Nevadí. To bych fakt asi vyloženě musel vyhledávat banku, která má opravdu nejlepší poměr investice a výdělku. O, to se mi vyloženě nechce teďka, takže já to prostě budu investovat jen kvůli tomu, abych nějak splnil tu milionovou investici do toho obchodu. A vydá, tady máme už naši vzpomínečku konečně, no 10 minut tady běháme jak péra. A dostali jsme se sem až teď.
Tak jdeme na to, nebudem to dále prodlužovat. No heleme se, Fešanda je opět tady. Salve cittadini di Roma! Behold a sight most splendid! Caterina Sforza, Shihor of Forli, has at last been brought to heel! Ha! No one kneels as low as Lucrezia Borgia! Who put you up to this? Was it your brother or your father? Perhaps a bit of both? Perhaps at the same time? Chiudi la bocca! None speak ill of the Borgia! The same will happen to any who defy us! Good people of Roma! Stay strong! You will be free! Your time will come, I swear it! They're going to torture her. You are here for Cesare and Rodrigo. Caterina is a powerful ally. If we help her now while she is weak, she will aid us in return. Perhaps. But kill Cesare and Rodrigo first. Mhm. Pohroma na hradě. Infiltrujte Andělský hrad a zavražděte Cesareho a Rodriga. Wow. Tak hnedka takhle nahulváte oba naraz, jo? Plná synchronizace, nenechte se odhalit. No, tohle odhalení, to nevím, to bude docela jako... No, tady je zloděj, já ho nechám bejt, ať si upaluje. Prdím na něj. Ale my tím pádem musíme... Musíme jít tadma. Pěkně po asasínsku, nepozorovaně. Na mostě by nás odhalili, protože tam už je samozřejmě zóna, zakázaná oblast. Kde už bychom byli odhaleni? Pozor. Ten tady... Fajn. To by bylo. Bylo to vohubu, ale nakonec jsme to dali. A možná bychom teď v praxi mohli využít tu kuši, že jo? Když už jsme si ji v minulém díle koupili. Máme zde 15 šípů a mělo by to fungovat celkem na velkou vzdálenost. Jo, tak co to bude? Já chci tu kuši. Tak F-kem zaměříme. No tak. Jak to, že mě odhalilo takhle, no tak už jsem byl vidět, no. Tak nic, restartujeme vzpomínku, hele. Jsme úplně na začátku, vím, že si u toho budu stejně i tak muset dávat bacha. A jako extra na dálku to nefunguje teda, myslel jsem, že to bude na větší dálku. No, alespoň jsme si vyzkoušeli možnosti této nové zbraně a jsou opravdu trošičku omezenější, než jsem čekal. Myslel jsem, že toho šmejda se jim trošičku víc z dálky. Tak, super. Teď si tady na toho fešáka budeme muset počkat. On k nám pěkně přijde. Tak, pojď na nožejček. Mé asasínské ostří už na tebe čeká. No, a teďka by to v podstatě šlo, protože... Co? Půjde to? Neviděl, že? No ale už se koukal, hele. Musíme být velmi, velmi opatrní. No to funguje na větší vzdálenost než vrhací nože, to určitě. Otázka, jestli z nich třeba ten šíp můžeme dostat nějakým způsobem. Nebo jestli se tyhle ty šípy budou muset dokupovat v obchodě. Bylo by fajn, kdyby jsme nějaké aspoň dostali vždycky. No, super. Forget the Pope, you only answer to me.
Roma is the pillar that holds our entire enterprise aloft. She cannot waver, which means neither can you. What of Il Vaticano? That tired old man's club. Play along for now, but soon we will have no need of them. He's left us Roma. She'll be in good hands. No, tak to si jenom myslíte. Najděte cestu do věže. Fajn. Celkem mě to taky zajímá. Kudy se tam dostanu. Zatím teda nemám absolutně tušáka. Tady to vypadá jako, že bychom se mohli i něčeho... výborně chytit. To je vončo. To je vončo. A něco tady slyším. A pozor, pozor, pozor. Aha, už vím, co tady slyším. Máme zde hádanku. Máme zde hádanku, já myslím, že bychom si ji mohli... ...mohli vyluštit. Sakra, on tam spadl. No. Otázka je, jestli se dostaneme sem nahoru, když tam skočím. Jo, zdá se, že bychom se sem mohli dostat zase. Jo, ten zvuk slyšíte prostě. Tak a vlezem dovnitř. No, tak jsou zvědavé, jaké hádanky si to pro nás přichystalo teď. Doufám, že to nebudou nějaké zapeklité obrazy. Ale pravděpodobně to může být zase nějaké šifrování kódů, obrazy už víme, že tady jsou. Jednotlivec se stará pouze o vlastní zisk a vede ho k tomu, jako v mnoha dalších případech, neviditelná ruka, která prosazuje konec, což neměl vůbec v úmyslu. Takže nějakou neviditelnou ruku budeme hledat? To jsou mi věci. Co tohle má znamenat? Jo, takhle. Jo, takže klasika. Budeme otáčet kolama do té doby, dokud se nám nepodaří složit obrázek. Šipkou nahoru dolů přepínáme ty kruhy. A takže takhle řetězy. Jo, takhle to je. Počkej, tak jestli se tyhle dva obracejí spolu, tak je obrátíme takto. A ten první se obrací zároveň s tímhle čtvrtým. To znamená, musíme je nasměrovat takto. Teď takhle a druhý jede solo, ne? Ne, on první jede solo, aha, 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 aha. Takže znovu a lépe. A ono nebude potřeba. Dobrý. Pokračujem. Co pak to pro nás má teď? Nádherný symbol lesejků. Dobrá. Takže první s třetím, druhý sám, třetí sám a čtvrtý s prvním. Dobře.
No, dobrá, takže takhle. No, tohle by bylo. To je těsné. Ale zvládli jsme to. Velká říše, která byla založena kvůli jedinému cíli vybudovat národ zákazníků, nemůže být moc těžké určit, kdo za celým tímhle obchodním systémem stojí. Můžete se domnívat, že zákazníci nikoliv, nebo jejich zájem byl zcela zanedbán, ale výrobci, jejich zájem byl pečlivě sledován. Tak jasně. Takže dešifrujeme to tady. To vypadá na nějakou manufakturu. Tady jsou nějaký ženštiny. A, výborně. Jo, to jsem měl skoro dobře. Musím takhle tady dolů čekat. Jo. Jo, třetí, čtvrtá jde spolu. No, takhle je to dobře. Druhá jde takto. Tak to by mělo být v pohodě, ne? Jo, takhle, takhle. Aha, pozor, pozor, pozor. Počkat, takže prvně to naštelujeme. Takhle. Teď tyhle dvě půjdou spolu a měli bychom to mít. Jo. A teď jsem si nepřečetl článek z země, která vydává nařízení. No, takové konspirační teorie, ale opravdu pravdivé. V podstatě ten systém takhle funguje. Dobře, šachovnice. A výborně, to jsme vlastně rozehráli partii. Pracovní síla se zvětšuje, pravý bratr vedle bratra stojí. Takže si zahrajem šachy, jo. Aha, tak ono nás to vyloženě nutí. Nutí táhnout nějakou figurkou. Takže buď. Ano. Což je trošku na prd. Takhle bych to v životě nezahrál, ale. Tady. Jo, a červený kroužek nám ukazuje aj lokaci. Co to je za bordel? Jo, my musíme najít dva bodíky rychle za sebou. A to červený byl časový, jakoby, byla časomíra, takhle. Ne, opakovat hádanku nechci, co jsem to provedl. Hnedka ji ukončím, jak to půjde. No tak, makej. Konec. Tak, super. Jo, přehrání klipů, ale furt je to takové nesrozumitelné. Takže backspace. No, teď tu Sean něco říkal, ale absolutně nevím, co.
Dobře, takže pokračujeme dále, ale musíme si dávat sakra pozor, aby nás neodhalili. Tady nějaký fešál, tady jsou dokonce tři fešáci. Takže se skočíme dolů. Ale no tak. Co pak tady máme? Hodíme si vrhací nožíky. To bohatě stačí. A... co dále? Pokud nás nemají odhalit, tak nesmíme použít 100% jako pušku. To v žádném případě. Ale... pozor, nejsou tady... strážní, jo, tamhle je patrola. Aha. A kam půjdete, kluci? Doufám, že ne za mnou. Já si musím být jistý, že se otočí a půjdou zpátky. No, nebudu na ně čekat. A půjdu trošku dál. Aha. Jo, takže musíme jít vrškem. Musíme jít vrškem. Támhle toho šéfíka nějakým způsobem... viděl bych to na kuši. Ohoho, to se mi nelíbí. Patrola. To je nepříjemné. Doufám, že si mě nevšimnou. Ale jděte, já tady nejsu, jo? Jo, je to v pohodě. Do pytle. Mrtvola tam zůstala, to je to, co zrovna nechci. Dobrá, to bylo tak. Jo, kluci jsou tady. To je otázka, když jednou z nich sejmu kudlou. Lenže oni mají brnění. To mě odhalej. A to nechci. Támhle toho se potřebuji taky zbavit. Takže ten bude zralej na kuš. Tak pojď. Pojď blíž. Čeká tě šíp do bříška. Ono to nechce zaměřit. Tohle je pruser, dámy a pánové. Dobře, risknem to. Kontrolní bod dosažen. A jestli to bude fungovat úplně stejně, jak to fungovalo předtím, tak se potřebuji dostat jenom tady nahoru a jít doprava. No, dobře. Tenhle jde pryč, tak to musíme rychle využít. Pojď nahoru a rychle doprava, aby nás nezahlídl.
No, jakže jsme to měli tady? Hlavně opatrně. Tamhle mrtvola. Zdá se, že strážným to nepřijde nějak divný. Tak, a teď zase nahoru, že jo. Zhruba jsou někde u checkpointu, ale... Jestli bude tady někde nahoře bíle svítit, to nevím. Jo, je tu. Super. Cesare. Lucrezia. I hope you have treated our guest with kindness. I've got a mouth on her. How I'd love to sew it shut. I'd rather like it open myself. Oh. Have you talked to the Pope about the funds requested by my banker? He is away from the Castello, and he might need some convincing when he returns. That shouldn't be a problem, should it? No. Only it gets quite lonely here. You and I spend so little time together these days, busy as you are with your other conquests. Soon. Once I have secured the throne of Italia, you are going to be my queen. And your loneliness will be a thing of the past. I cannot wait. Behave yourself while I am gone. Chce ho tam. Takže máme zde nějaké počteníčko o Cesarem Borgiovi. Takže to zase trošku posunu. Vy si to pauznete, přečtete si, co je tady nového. A my budeme pokračovat dále. Kontrolní bod dosažen. Super. Tamhle jsou stráže, ale teda budu doufat, že si mě nikdo nevšimne. Skočím tam nebo ne, hele? Ty brďo, fuj, to jsem se lek. Musíme jít poslušně, poslušně, pomaloučku, polehoučku, otoď se na druhou stranu, tak. Tak, teď pěkně dolů, to je vončo. A doufám, že se chytneš. Open the gate! The Captain General is leaving for Urbino! Buona fortuna, Padre Cesare! Machiavelli is going to be very disappointed. No jo. Jeden cíl nám unikl, ale... Jeden by tu měl stále ještě přebývat. Tak, jak to vypadá tady se strážnýma? Zdá se, že v pohodě. Všecko, co bylo nahoře, jsme odstranili. Takže můžeme v klidu pokračovat dále. A co pak tady pro nás bude teď? Její cela. How was the journey to Roma? Did you sit in Cesare's private carriage? You're pathetic, Lucrezia. What did he talk about? His plans for Napoli? Did you like it? I can't remember. Perhaps you will remember this. That put you in your place. Lock it and give me the key. Takže si počteme trošičku o Lucrecii. Provdala se celkem třikrát, k prvnímu sňatku došlo, když jí bylo teprve 13. Jo, takhle, Giovanniho z Forzu. Dobře, dobře. Takže to zase takhle trošku popoženém. Tak, zachraňte Kateřinu z Forzu z její cely.
No, mohli jet si aspoň říct, že je tady. Tak. Tamhle máme fešáka. Ten je zralý na kuši. Dobře. Pěkně to schytal. Tamhle máme ještě jeden cíl, který je potřeba takhle sejmout. No, už by to mohlo naskočit, hele. Fajn. Ale evidentně tyhle ty šípy se nedoplňují z mrtvol. A, doplňují, super, už jsem se lekl. Protože už jsem jich takhle prošacoval víc. Šípy do kuše třikrát a vida, už máme dalších 5 šípečků, super. Takže s nima nemusíme nějak extra... Ou, tohle na tohle velmi, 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 velmi bacha. Když vám v cestě toho šípu stojí nějaká překážka, tak to samozřejmě naperete do ní a kolikrát by se mohlo aj stát, že tím právě ty stráže upozorníte na vaši přítomnost. Takže s rozvahou. Tím nemyslím tu účetní. No a tohle by mohlo být docela ošemetné. Tady musíme dávat sakra velký pozor. Do prčic. No, to je přesně to, o čem mluvím. Uličky. Které jsou hodně krátké, hodně nepřehledné. Demit. Do prčic, tohle není možný. Tak jsem se snažil. A jeden prostě opičák blbej. A zase posraná kamera, že jo. Vsadím se, že to byl poslední voca, s Kyrio jsem měl zabít. Voco, že to byl poslední voca, s Kyrio jsem tady měl vůbec zabít. Že stačilo dojít tady k nějakému záchytnému bodu a bylo by to. No, přesně. Já se z toho poseru. No, a bylo by to. Jeden blbej strážnej prostě a celý se to posere. Rescuing me will provoke Cesare's wrath. Fortunately for us, he is away. Any chance there is a second key? The guard handed his to Lucrezia, so I assume not. Do you know where she is? Her quarters are at the top of the castello. All right, stay here. That key is as good as mine. I'm not going anywhere. No jo, aby si snarejpla. Získejte od Lucrezie klíč od Kateřininy cely. Nestraťte více než 10 čtverečků života. Tak zdá se, že tohle bude asi hustý. To je ono, prostě podělá se vám tohleto, tahleta kamera, kdy si nemůžete natočit ju tak, jak byste potřebovali. A prostě ono to ten šíp zaměří úplně někam do prdele. A on mě odhalí, že jo, no. To je... Ach jo. Dobře, no. Teď už je to celkem šumák. Protože plná synchronizace je nestratit žádné ty... ne žádné životy, ale více jak 10. Takže musíme pokračovat nahoru, protože...
Lucrecia, teda Lucrecie Sforza. Hrabinka Sforza nám právě řekla, že Lucrecie je někde tady nahoře. Please, you must whisper it only to yourself. If Cesare found out, who knows what he would do. Are you not... What was that? I'm late for rehearsal. Farewell, my love. I heard the entire exchange, mia signora, and can vouch for it. Good. Tell Cesare. We shall see how it feels when the shoe is on the other foot. Yes, signora. Takže tady je nějaký Pietro Rossi, byl nejprve hercem, jasně, však byl přistižen v posteli s jednou z hereček, tří grácí. Jo. Please, continue. I did not mean to interrupt. Ezio Auditore da Firenze. How nice to finally meet after hearing so much. A pity Cesare is no longer here. He would have enjoyed this. My fight is not with you, Lucrezia. Free Caterina, and I will stand down. Impossible. Then you leave me no choice. Guards! I cannot see. Cíl zahynul, jo. Ale no tak. Však o to jde, ne? Zapíchnout jí, vzít jí to spod prsenky a osvobodit jí. Tak jo, kluci, pojďte. Příjem Říma se navýšil. No. Tak jo, kluci, pojďte. Pořádnej meč. No zdá se, že tady asi nemám nějak sečkávat. Jo, takhle to fachá, jo. To je škoda. V podstatě, když jsem jí tam doběhl, já jsem jí neměl zapíchnout. Já si měl vyloženě hnedka srazit. Rescuing princesses from castles now? Jo, dobře. Takže máme ju. Great things. Charging around, killing whomever you wish. There he is. Dělej, útoč. Jo, ona tam čeká. Ona čeká, myslí si, že... Tak. Jo, ona tady naštěstí čeká, protože by to asi nebylo tak jako fair, kdybych tady musel fightit tady s fešákama. Škoda, že jsou tady jen čtyři, já bych potřeboval pět, protože to je do jedných z výzev, kdy musíte zabít jakoby pět cílů během jednoho komba. Jak to do něj nakotlí pěkně. Hezky. Tak pojď, fešando. No, tak fajn, ale kam se s ním mám jako vydat? Cesare will finish what he started and bring peace to Italia. He kills for a higher purpose, unlike you. No, teď jsem ju okradl.
ignorant make easy targets. Whatever, my words are wasted here. Hypocrita. Jo, my teď musíme vlastně dolů, ne nahoru. Protože ona je někde tady vpravo, že jo? Ta cela. Tak, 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 ano, to je on, čo se musíme. Tak jo, kluci, pojďte. A ona běží špatným směrem, tam já nepotřebuji, aby šla. Pojď, Fešando, já potřebuji, aby šla tadma. Tady je cela. Dobrá taktika, vždycky zhodit, zase ji vzít. Ona mi pak nedá loktem. Ale zase řve jak pominutá, že jo. Aha. A nejdeme tak trošku jako špatně. Já si myslím, že tak trošku jako špatně jdeme, hele. Kde je ta celá sakra? Snad to není až tady dole. Tak co to je za bordel? Wow, teď jsme ji viděli pod sukní pěkně, no nekecej. Dobře, děvenko, jdeme, jdeme, jdeme. No jdeme ale kam, sakra? Tadma jsme šli, ne? Jo, už to svítí ten. Takže jdeme možná dobře. Jo, tamhle už jsou nějaký vězni, to bude ono. To bude ono. Já jsem jenom špatně zatočil. Jo, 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 už to tady svítí, paráda. Tak, pěkně seber a jdeme, jdeme, jdeme. Salute, Lucrezia. How I've missed you. Vai a farti fottere, Troia! Always a pleasure. Bring her here, I'll take the key. Classy. Guards! Guards! That's enough out of you! Can you walk? No. Klasika, to jsem si mohl vzít. To jsem si mohl myslet, no. Utečte společně s Kateřinou z hradu a vydejte se do stájí. Bůh ví, co tam chce dělat, Ezio. Nenechte se odhalit. Zase. Wait here. As if I have a choice. Jo, dobře. Měla by zmlčet. A. Teď nevím, jestli jsme byli odhalení, nebyli odhalení. Vypadalo to, že jo. Wow, vidím ti pod sukňu, děvče. Ezio, this way, per favore.
Why save me, Ezio? With Forli taken, I am useless to you. You have a family. No, skripty jsou hnus, takže jako... Já se bojím, že teďka když... It is not your family. That night at the villa, I had to ensure our allegiance to protect Forli. Do you understand, Ezio? E la politica. Of course. I knew it. You did not explain. No, doufám, že se tady fešák neotočí. To by mě celkem nasralo. Zabití ze zadu. No nic, tak nevadí, hele. Byli jsme odhaleni. Tak už to nemusíme nějak extra hrotit. Katarina, the day, the Cesare. No. My name must still have some small value. I was left unspoiled. Jo. Je to škoda, no. Že tam šla další ta patrola. Tak. A spadni do té slámy. Tak ne. Tak tam hodíme tady fešandu. Trochu se proletíš, děvče. Don't you dare. Jo. Takže zdá se, že... Zdá se, že... Nemáme být odhalení. Pokračuje a i tady. V patře trochu níže. Jo, tady máme další cíl. Ten tady krásně čeká na to, aby jsme mu vrazili kudlu do zad. Dobře, máme se dostat do stájí. Tady už nic není. Sakra, kde jsem tě nechal? Jo, tady. No, my se máme vydat sem. Tady jsou mříže. Dobře. Dobrá, děvče, tak tě tady nechám. A koukám, že nám bliká tamhle něco. Musíme otevřít dvě brány. Dobrá. No, doufám, že to není poplašný zvon. A no, stejně už jsme odhalení, tak je to úplně jedno. Máme se vrátit ke svému cíli. Tak pojď, fešáku. To dostal teda. Pěkně mezi nohy. Tak a ve stajích už jsme, takže pohoda. Hurry, Ezio. Ride across the bridge. I will cover him. Takže strážce Forli, doproveďte na koni Kateřinu při jím útěku z Andělského hradu. Zabijte v řadě alespoň 5 strážných. V řadě, super. Hey, hey!
quite an ordinary stop. Slow. Kde mám koně? Ježišmarja. To je zase pipiripiri. Čučo. Ina. Ona zdrhá bez země, no, takže... To nevím, jak mám zabít 5 strážných v kuse. No dobře, pojď sem ty koni pitomej. To je blbec, tyjo, to je fakt blbec. Takhle mi zdrhne Fešanda, že jo? Aha. No someone has to stay here and distract the guards. Get back in one piece, or I will never forgive myself. Go! Aha, ono se stačilo dostat jen na konec mostu. A teďka musíme zabít 5 strážných. Ou. Oh. To bolelo. No ale já jich potřebuju 5, že jo? Kde je ještě někdo? Potřebuju 5. Fešáka. To je ono. Raz. 2. 3. Jeden, dva, tři, čtyři, pět. To by mělo stačit, hele. Myslím, že to je čas potřebný, k čemu? Zdá se, že se povedlo. Selhala. Zabijte v řadě alespoň 5, vždyť jsem jich zabil 5. Jeden. Dva. Tři. No, takhle jsem jich 500% zabil už. Už ono hodil, to si děláš srandu. Čím mám jako teď bojovat? Jo, tady je zapíchlej. Tak, známost minus 75%, to je vončo. Lootovat je asi nebudem, na to se vyprdnu. Prostě jenom opustíme oblast a nazdar. Já měl dojem, že jsem jich 5 zabil. No, ale zdá se, že jsou ještě hodně známej, takže... Velmi nízký.
Jo, zainvestujem. No jo, stráž je poměrou jako fešně, teď já musím najít rychle nějakej. Tak, známost je... Ou. Známost je na nule. Ale my musíme zdrhnout. My musíme teď jako zdrhnout. Tak, výborně. Teď už bychom měli mít konečně pokoj. Tak šup. A je to. Takže... Kateřinu z Forlí se nám podařilo osvobodit, ale náš cíl hlavní, pro který jsme... v podstatě... šli do toho hradu, nám zdejchnul mezi tím, co jsme šplhali po hradbách, takže nedá se nic dělat, někdy příště. A pro dnešní díl by to bylo asi tak všecko. Pokud se vám líbil, dejte palec nahoru. Vpravo dole máte tlačítko odběru mého kanálu. Pokud chcete vidět víc mých videí, dole v popisku budete mít odkaz na moji facebookovou stránku a na streamy. A vpravo nahoře máte tlačítko playlistu, kde se můžete podívat na všechny dosud vydané díly této série. Tímto se s vámi rozloučím a u pokračování se budu těšit. Čau.